sugarja, sugarja. E vão na pire, vão na pire. Anina jana soske, zombie choro kiraba. Dočali mi opivo. Mero baba, i sugar chai, i bama pire, ljubite, i oli kere, i sugar chai. Merolava, oi mama patuduka, anina jana soske, sobe chori kirava, merolava, rolava, merolava. Ale ne, ale hraj, ne. Počkej, jo. Má taky umírat, ne? Jo, já umím, na nervy dobře. Hele, kdo si kafe? Kdo si pravý kafe? Tak po 10 korun každý, jo? Ale budu mi ty půjde. Ne, 12. Tak 12, sorry. Ne, je fakt kafe? No, za 6 korun dali, no. 12 korun, dej. Tak to je natáčí. Tak to je natáčí.